Ostravce, no. Tak, čau, nějaký problém? Máš opravnou sadu? Já jo. Každopádně dík, že jste mě viděli tady. Tady mi začal podjíždět zad, říkám si. Mm. Ale tady něco je, ale já nevím, jestli to je ono. Vidíš? Aha, počkej. Ještě co u nich? Tak tady něco ještě je taky. Jo, ty tam pomáš. No, tohle. To je ono. Ty díry jak svině. Jo. Ale... Jo. Ale to půjde. Akorát, že... Kde je tady nejbližší benzínka? Protože tam ten knot se strašně blbě dává, když je ta guma měkká. Tyve, pán má kompresor. Ale pojďte, dotáhneme motor, že tady pán má kompresor. Ej jo, tak to je paráda. No, ono je to na to vyčištění spíš. Děkujeme. Ale ještě jednou díky. Mějte se hezky. Čau. Dobře doráž. Čau. To je dobrý. Ale lékárnička hír. Opravná sada hír. Nářadí hír. A ta je ještě. A cože máme na to? Že prej máme litrový mašiny. Jo, no. Tohle je 5 kilo, jo? Aha. Ty krávo, vypadá, ale... Ale ženský v práci mi říkají, že to je holčičí. Strašně mi serou. Jo, pěkný zvouček mají ty akrapy, tam mě právě zajímalo,